Dobrý den, dámy a pánové, já se jmenuji a tohle je Black Rock Mountain Heroic Mod. Nejdřív se kouknem na Koren Direbrua. Tenhle týpek má, jo, to je v pohodě, jako schopnost, že vlastně hodí sobě 2 miliony a vám 1 miliona z balíku přímo do hry. Takže tenhle ten rogue balík samozřejmě tak nějak hezky exploituje tejhle tu schopnost, čili my máme ultramocný miniony jenom, dohromady jich máme asi 5. Absolutně v pohodě. A pak máme úžasný karty, jako je třeba tadyhle sap. Takže já můžu sapnout toho Vorgolema. Tadyhle z toho idiota můžu v klidu zabít. A jsem vysmátý jak lečo, že jo. A takhle to vlastně půjde celou hru. Jinak a Maligos, to je výborná karta. Původně tomhle balíku jakoby nebyla. Wow. Když mi přišel nějaký Fan of Knives nebo něco takovýho. Deadly Poison. Jo. Skoro až to škoda nezahrát. Ale jo, příští, nebo počkat, co dělám? Deadly Poison. A já bych si měl udělat místo. Preparation. Blade Flurry. Nepříjemná situace. Takže tenhle souboj je absolutně primitivní. I když teda my teďka nemůžeme využít jeho schopnost, ale dostat tolik lepenomu, to se prostě nedá odmítnout, jo. To je prostě moc lepenomu. Hlavně já nevím, co mu teď mohlo přijít, aby mě to úplně nějak zrujnovalo. Tohle určitě ne. Chudák. Hajzle, jak si mu to mohl udělat. Betrayal se teďkon ani nehodí. Tak. A přímě 2, 4, 6, 8, 10. Ono je to jedno. OK, takže to byhle. To byl první boss fight. Ten je úplně jednoduchý. A můžeme se rovnou vrhnout na ten druhý. OK, tadyhle teda máme druhý souboj, je to proti High Justice Grimstone, nevím. Každopádně v tom se to jmenuje Dark Iron Arena. To je ale trash. A podle mě tohle je asi ten nejtěžší souboj. Dobré je na to Freeze Mage a pak Combo Druid, takový předělaný Combo Druid. Že to najdete na netu, když budete chtít. No je vlastně jedno, co si nechám, protože všechno je na hovno. Ježišmarja, tak dobře, no, to jsem asi úplně. V tom jsou nějaký věci, jsem si ani nevšiml. Hustý. Tohle je nový. Akorát nevím, k čemu tohle je, to něco musí dělat určitě. Lovaker Chow. Aha, a teď to může znovu pustit, jo? Já to musím dát zpátky a pak to můžu znovu napustit. Aha, to je hustý. Může tady se dá nějak aktivovat runy, ale vůbec nevím. Ne. Já si to přivolat zpátky. Třeba tejtou? Ne, tejtou? Tejtou? Co to je? Nějak mě to vůbec nezajímá. Přivolej to zpátky. To je hustý. Ach jo. To se dá dobře kovat. Můžu to pořádně pocákat. Wow, upgradeoval jsem si kopí. Upgradeoval nebo zhoršil? Přesně ještě něco? Jo. Čekat. Nejsi taky Ice Barrier, viď? Ani se stejně utočit nebude. Coin?
Okej. Teď ještě jeden čurák, že jo? No jo. Doufám, že dostanu něco dobrýho, třeba flimlevé ten a... Nejhorší, já určitě dostanu Choa, nebo tadyhle z toho kokota. Klasika. Mad Scientist. Okej. Okay. Nice. Tohle taky. Výborný, výborný. Myslím, že poslední secret v balíku je Mirror Entity. Koně zpátky. Alakir. On je nějak hrozný. Traduješ, jo? Je fajn. Okej, okay, okej. Okay. Jo, no vlastně ty máš charge a všechny tenhle bullshit. To by musím zabít. To je jasný. Doomsayer. Doomsayer. Se mi asi teďkon úplně nehodí Doomsayer, že jo? Jasně. No, to je toho debílka pingnu. Zahraju ještě Ice Block. Ne, to by si mohl dát von. Má jenom 7-8 damage. A to je v pohodě. Fugen, to si dám, no, to není zlý. Když jsem přestavit lepšího. Ideálně by bylo, kdyby zahrál, co pak tu má? Jo, vlastně to je ten, tady ta sračka. Ice Block. Ice Barrier teda. V pohodě, si dám znovu, viď? To problém nedělá. Arcane Intellect. Ježiš, to nechci hrát, co dělá. Ale, potřebuji dostat přes tyhle ty sráče. Okej. To furt není velký damage, ne, to furt není. Tak. Ježiš, jovečka, vlastně to je, jo. Je v pohodě. The Beast! The Beast! Ah, dobrý furt. A myslím, že za chvíli přijde chvilka pro Doomsayera. To mohli... Není to to Mirror Entity? Mohlo by. A už ani nevím. Okej, okay, takže Doomsayer. On má jak ho zabít, což je trochu blbý, ale... Tak půjde. Tak, tak, tak. A... Má větší útok. Když má vlastně tu iceberry, takže já když do ní nejspíš teda. Takže já když do ní zautočím, tak to nic nedělá. Čeho bych teda mohl útočit? Tyhle dva mají dohromady damage na to zabít, ale to mi stačí. Tak. Je tam? Je tam. Dobře, jak jsem mu přidal jeden armoru. Se nepodělá. Ty má 5. Islands. Dík, vemu si zpátky, viď? Aha. To chcípne, takže... Zahraje něco. Co to je? Jo, Mirror Entity. By se mi hodilo, kdybych měl druhýho Doomsayera, no.
si trojku, fajn. Ne. Dobře, no. Tak. Co? To je poděl. To by nemělo být. A nic, no. Příští kolo ho teda schodím na 15. Jeden Storm Mage, ten chcípne. To by mělo být v pohodě. Ježíš, tyhle ty buzeranti. Co? Ten taky? Tak jo. Ježíš. Da fuck. Proč mě? Proč mě? Ne, to je Mirror Entity. Aha. Málem jsem byl blbej. Ne? Ježíš. Škrt banány, ty si schovám. Fireballů, těch mám dost. Jo, jasně. O, tak, jsem v pohodě. Cairn Bloodhoof. Ty vole, začíná to se být nepříjemný. Potřeba bych nějaký kontrol. On tohle. Dobře. A stejně třeba jen Flame Strike. Nějak jako nevadil by, co si jim povídat. Dík. Jak se to dělá? Frostbolt. Ty vado, mám já vůbec... A tak budu muset mít. Mám Ice Block, to bude dobrý. Ježiš. Tak. Ne, Stalaga ne. To znamená 11-11, jo? Co mi nelíbí. Budeš to zabíjet? Ne, úplně to sereš. 13, to je popnutý Ice Block v příštím kole, jestli se nepletu. Asi jo. Má nějaký způsob, jak to prodloužit a zároveň udělat damage? Můžu zahrát tohle a dvojitý banány. K ničemu není, ale vůbec, vůbec k ničemu. Takže tohle si přijám na 20, 20 by mi neměl ubrat, že jo? Ale mám fireball, jenom, to je jenom fireball jeden. Budu mu 15 v jednom kole, ne. Budu mu 12 v jednom kole. Takže... Budu na ní muset aspoň jednou zaútočit. Nějak záhadně, třeba tohle kolo. Fififu. Coin. Pink. Co to je? Ježiš, ne, tenhle shit, já na to zapomněl. Dobrý. Nic nedělá ani, jsi úplně blbej, kámo. Říši, že já jsem ještě blbější. 6 životů, ok. To je 11-11, teda to mě podělává. Ale já bych měl být vlastně v pohodě. Relativně. 11 a příští kolo. Haha! No, easy Ice Block, že jo? Co uděláš teď, kámo? No dobře, no. Wow. Ty...
Ježišmarja, abych to stihnul. Musím se soustředit. Pojď, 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 pojď. Stíhám. Dobrý kámo, ani tohle nezabiješ, jak by si chtěl zabít mě. Fú. Nebudu dělat blbosti. Tak. OK, to by byl druhý fight, ten nejtěžší pravděpodobně. Freeze Mage nebo nějak druid, no, ale upřímně tohle je prostě těžký a závisí to docela dost na náhodě, no. Ten první a třetí souboj jsou dost jednodušší. OK, takže tohle je třetí a poslední mač. Ten je docela dost easy. Tenhle týpek nemůže používat svoji schopnost výborně. Tohle... Já asi nechám všechno. Tohle je to schopno dává 30 damage, jo, takže prostě... A on ji nemůže používat, dokud je tvého žena, Moira. Takže náš úkol je udržet Moiru naživu v podstatě. A on neútočí vlastně Dominionu vůbec. Aspoň ona ne teda, takže to není až tak složitý problém, že on občas zahraje věci jako... Tohle ne, to je v pohodě. Občas zahraje věci jako... Abomination, čili prostě tu 4-4 tón se dá za dva do všeho. V tomhle balíku je na to ten blbeček. Jednak jsou tu Silence 2 a jednak je tu Christ Alchemist, tím vlastně otočíte z 3 jedničky na 1-3. A s 1-3 se dá docela vyžít už, no. Tak to equals health. Minule jsem ho ubil se 7-7. Tak to zkusíme znovu. Protože samozřejmě já jsem ty balíky tak nějak testoval, že jo. Fiery Warex, v pohodě. 18, no tohle mě bude každý kolo léčit za 3, já se jdu léčit za 2. Jinak jsou to antique heal boti a další. Škoda trošku asi, no ale... Jedno, nějaká karta zajímavá. Orcher Cleric. Si schovám na příští kolo, kdyby to náhodou dostalo. A nebo ne, je to jedno, nepotřebuju karty, ho ubiju jenom tímhle. OK. To je standardní věc, kterou dělá úplně pořád prostě. Po každý. Aha, takže teď zahraju Dark Iron Dwarfa. Double Minions Held? A tak, ono, co kdyby mi ještě přišlo... Kdyby mi ještě přišlo jednak, to můžu udělat, až mi to přijde, nemusím to takhle přehánět, ne? A myslím, že ne. OK. Už máme stejně jako on. A ježišmarja. Ale to je v pohodě, protože... Už má na stole docela hodně damage, jestli mi to přestává líbit. Že budu muset začít nějakým způsobem zabíjet miliony. Výborně, to se hodí. OK. Jsme snížili damage o 2. Je docela vyrovnaný a tohle. No, to je dobrý. V pohodě, ještě máme Silence a ještě máme i Christ Alchemistu. To vyřešený všechno. 15. OK. Tohle se bude hodit. To určitě chci zahrát, tohle chci taky zahrát. 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13. V příštím kole bych ho měl zabít v klidu. Nebude mít snad žádný dymy. To nevadí. To taky nevadí. A to vadí. Mind control tech. Já snad dokážu ubít mind control techama, no. Flame strike. Kámo, to nesmíš dělat. Máme ještě nějaký damage, vůbec nevím.
4, 7. No dobře. Tak co, to je v příštím kole bych už snad... Do prdele. Deadbite. Ježíš, on to zabije, že jo? Což tolik nevadí asi. Jo, ne, tohle shit. Na 10, na 8, šedome dnes. To se mi asi, to se mi hodí. Okej. Tak na 5. Jestli to teď nezabije a nezahraje taunt, tak je konec. Dobrý, dobrý. Dobrý. V pohodě. Jako to bylo těsnější, než jsem čekal, protože nevím ani proč. Spousta impů, no asi debil, všichni to víme. Těsnější, než jsem si myslel, teda tadyhle to. No, ještě mám Shadow Madness. Co bych si neza Shadow Madnessoval. Trošku, co si za Shadow Madnessujem. Třeba jeho. Aha, imp. Aha, damage. Heal. Ne, já jsem zapomněl, že musím ještě... O, to je jedno. Nejlepší je teď zabít mu ještě před tím ženu, aby byl pořádně nasraný, když umírá. Se nepovedlo. No, no. OK, takže to by byly heroic bossové z Black Rock Mountain. Myslím, že class challenge a nic jiného nemá cenu ukazovat. A... Tohle to křídlo je asi nejlepší ze všech, protože v těch odměnách jsou podle mě karty, které budou nejsilnější ze všeho, co tady ve finále vyjde. Možná kromě Hungry Dragona, což je 6-4 za 6 zemí, co je levnější o 1 za každého miniona, co v tomhle kole umřel. Ale jinak ta legendárka tady je výborná a je tady Quickshot a pak je tady Grim Patreon, nebo jak se to jmenuje, což je ta 3-3, co se kopíruje a s tím je spousta srandy. OK, to by bylo... pro dnešek všechno. Díky za sledování a někdy příště.